Cyklisté, kteří by si rádi dali několik deci dobrého vína, se možná opravdu dočkají. První návrh na toleranci alkoholu sice senátem neprošel, ovšem ani to jeho příznivce neodradilo. Chystá se totiž jeho nová podoba, která by měla jít k projednání přibližně za 2 měsíce. Část senátorů pokračuje ve své snaze změkčit konzumaci alkoholu na cyklostezkách. V prvním návrhu bylo cílem zakázat preventivní kontroly od policistů. To ale neprošlo. Nyní se ovšem chystá nové znění. Ten nový návrh už více vymezuje to, že omezuje, kde by ta tolerance alkoholu u cyklistů byla. A sice je to na těch vinařských cyklistických stezkách, vedlejších cestách, polních cestách a na silnicích třetí třídy a v rámci obcí, protože zvlášť na venkově lidé jezdí na kole třeba do hospody a myslím si, že tam není potřeba je šikanovat drakonickýma pokutama v řádech 1000 a 10 000 korun. Jedním z nejzásadnějších bodů jsou právě zmiňované pokuty. Ty jsou podle některých senátorů nepřiměřené. Jsou úplně velmi nepřiměřené, protože jsou stejné jako u řidičů motorových vozidel, kde samozřejmě ta společenská nebezpečnost je daleko vyšší, protože určitě auto, kamion ohrožuje lidi kolem sebe významně více. Proto navrhujeme změnu v tom, že by to bylo do 500 korun. Samotná novela má údajně podstatně větší šanci na úspěch než předchozí návrh. Podpora prý není na základě stran, ale jednotlivců. Tím, že jsme vlastně to omezili na cyklistu, který nikoho neveze, aby neveze třeba dítě, že jo, a zároveň na to, že to je vlastně v podstatě na ty vedlejší cesty, tak myslím si, že ten návrh teďkom má daleko více podporovatelů. Jestli tato novela projde, uvidíme přibližně za 2 měsíce. Vše by mělo být zpracováno a předloženo na přelomu března a dubna.